Čauté, jsme se zpátky a vítáme vás u druhého dílu pokračování Bed Wars, jo? Jo. Ještě jsme to fakt nehráli, ale máme úplně mega věci. Jo. Úplně všechno mega. 20 zlata. Jo, já mám taky 20. Teď si jdeme hlavně udělat bloky. Jo. Tak, dobrý. Já se musím... Když pojď, jdeme na ty rejáky. Nemůžu teď, já si jdu ještě vypít tu matovku, jo, počkej. Jo. Já si... Teď lidi, já to střihnu, já se jdu taky jenom napít, to bude chvilinka, ale to ani nepoznáte. Takže střih právě teď. Takže jsme se zpátky. Jo. A konečně jsme se poprvé s Klíšou setkali na středu. Jo. Ale já už si dělat taky bloky rozhodně nebudu. No já taky ne, já se právě bojím. Jako kdyby já se taky bojím, víš, co mi to udělalo? Ne. Nejlepší věci a najednou mi to jako teleportuje do vzduchu a pak padá. No to je hrozný, ne? Já mám 10 ender pearl, počkej, já ti jich dám 5, pojď sem. Já teď nebudu. Tak jo, tak mě hod. Pojď sem. No? Jako kamarádovi správnému, tím jsem dal 5 ender pearl. Hoď. Tak, hotovo. Dík. Pozor! Ty se... Jděte tam, pozor, za tebou je moje ovečka! Moje ovečka, jdi pryč! Teleportuj se rychle! Ona mě zabije. Ne, moje postel! To prdele, Krištofe! Tvoje debilní ovečka! Komu? Ne. No, Krištofe, já potřebuju zlato nějaký. Já mám 18 a jdu domů. Dáš mi těch 18? Pozor! Mami! Krištofe! Já si udělám nejlepší luk a budu je odstavovat. 31 železa, dobrý. Jupi, mám Pozor, jdou! Ne, sestřelej. Musím se bát. A když nás bude porazit, tak tady máš nějaký ender. Pojď, dávej. Že by se jako potli ke mně právě. Hele, mě nezničil postel. Taky ne. Díky. Ale já už myslím, že mi ji zničil, protože tam Čekej. jeden červený tam šel. Někdo mi volá. Kdo? No. No mi ne... No tak zavolej tátovi. Já to teď střihnu, čekej. Takže jsme se zpátky, jenom mi někdo volal, tak za to se moc omlouvám. No a my jdeme znova na střed. Já se tam radši potnu. OK, jak chceš. A příště nevypouštěj tvé debilní ovečky. No já jsem zapomněl, že jsi proti mě. Je tam někdo? Jo. Hej, Krištofe! Moje. On má nejlepší meč, Ty vole, Krištofe, ty mi to všechno kradeš. To se nedá. Kolik máš? 12. Ty jo, já z toho tady budu sbírat ještě, no. Já se zhrneš budu nějaký dát, když mi zbydou. Mě zbyde, víš kolik? Hodně mi jich zbyde, tak jako já ti dám, jo? Zbyde jich mi 5. OK, tak čekaj. Může se vrátit domů. Tak jo, meč nejlepší máme, tak. Tak pojď na zpátek, mám pro tebe 5. 5? Jo. Tak čekej. Čekej, dobrý. Čekej. Ty doma? Čekej, ještě tady jenom musím tohle. Jo, čekej, ještě tady to zlato, jak mi tady vypadlo několik. Do prdele. Zabili tě? Ne, ale zdrhám. Krišo a pozor, já nemám bloky. Je hodím. Nemáš. Stačí? Ty bloky? Jo, stačí. Krej mě. Střílí po tobě. Dobrý, neboj, dobrý. Ty máš 5 zlata. Ne, dík. Střílej. Ještě je nevidím. Já se jdu dělat ten nejlepší luk.
Takže taky budeš se mnou střílet? Dobrý. To by mělo být, já mám nejlepší meč, ale ne. Chceš ještě 5 ironů? 5 ironů? No, jsou mi na ní. Nechci. Ne, to je hodně. Hele, já se bojím, když odejdu, takže hlavně... Já už radši ovečky dělat nebudu, protože... No ty je radši nedělaj, nebo mě no, jsme jako proti sobě, takže to dopadne... Nejsme proti sobě teď konc. No ale jako ty ovečky jako ví, že jsme v jiným týmu, víš? Pojď, ty ovečky ví, že jsme jako v jiným týmu. No to vím taky. Máš bloky? Jo, mám 34. Já mám 2 taky. 3 teda. Tak musím si tady všechno nahrát, co jsem ztratil kvůli tobě. Už mám 15, tak je to dobrý. Jo, to se stihnu dělat všechny věci. No tak pojďte vy negrové. A radši si ti dám potom, hele, ty, jako já už nikdy už tady nebudu kupovat tu laky. Pozdráme, útočí. Útočím na nich. Měl bys rychle, protože oni mají luky, ale ty nejlepší teda nemají. Ty nejlepší teda mají. Je, jako jeden tam střílel z toho obyčejného. Ale jeden má ohnivej. Aha, to je ten, vždycky ten vzadu. Já je nevidím, jo? Ty vidíš je? Jo. Já je nevidím. Ty kokos! Počkej, portovat! Ne, jsem se nestihnul portnout. Kolik máš zlata? Jo, tady máš meč nejlepší. Tak pojď. Díky, máš to? Promiň, ty jsi, to je hrozný, já jsem blbej. Máš to u mě? Chceš enderperu? Jo, jednu. Ale jako dal jsem ti nějaký věci. Jo, a já jsem ti dal za to 5 enderpearl. No? Takže jsme si vyrovnaní. Jo, ale promiň za tu smrt, ale to je divný, ten číp jako letěl dál. Nestřelil tě někdo jiný. Ne. Ne, počkej, ono píše, jo, zabil jsem tě omylem já. Mám to. Nic. Ty jsi teď teprve zjistil, že jsem tě zabil? Jo. Promiň, když říkal, promiň za tu smrt, já jsem tě nevím. Dobrý. Ty jsi tam stál a já omylem, když jsem přijel takhle, jako ty jsi tam nestál přede mnou, ale ty jsi byl vedle mě a najednou střelal a ty to trefí. Radši to tady, máš krumpáč? Co? Uhni nemám. Já jsem udělal, protože já to tady radši zvětším a byl každý na jiný straně. Dobrý, akorát budu mít na kamenný krumpáč. Já mám nejlepší kamenný krumpáč. Chceš ho udělat? Jaký zlatý? Železný teda? Kamenný. Ne, já už ho mám. Jo, protože já tady radši udělám jako takhle, že to zvětším. Čekej, nestřílej. Pozor! Krištof, střílej! Hej, moc se nemůže trefit ten dement. To tě přijde draho, co si to řekl. Krištofe? No, já si jednou asi. Já vím. Ty vole! Tak už mi serou. Dělej! Já ti jdeš střílet tady, až budeš mít luk. Krištofe! Dej mi luk! Já ho zastřelím. Tady máš nejlepší meč. Krištofe! Ty jsi tam zase stál, promiň. Dobrý, uvasil jsem se, dělej, střílej! No ono už tam není vidět. Puč mi ho! Meč ti, ne, luk ti nekučím. Enderpearlu jo. Tak mi ji dej. Tu ti dám už celou. Ty jsi zabil! Já zabil! Já jsem se trefil, on uhořel. Jo, tak pojďme! Na střed. ECOO, jedy, Nenatáčí se náhodou video, když to ten zpívá. Jo, natáčí. Takže už natáčíme 9 minut, tak já bych to ukončil a ozveme se vám u 3. partu. Čau! Ahoj!